Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho Lesplay za Aztéky. Tady projížděl mapu a koukám se, co kde je. Přemýšlím, jak, jak, to tady spáchat se Španělskem, což mě nic nenapadá, protože je to tak nějak asi teď zablokovaný a zabitý vzhledem k tomu, že Španěl se rozhodl prostě, nebo spíš Kongo se rozhodlo, že jsou kámoši se Španělem, takže hold, my jsme my jsme na tom špatně v tomhle ohledu, protože musíme čekat, až přátelé nebudou, nebo spíš takhle, až nebudou mít alianci. Oni mají totiž, to je to ještě horší, než že jsou přátelé, oni mají alianci. Protože útok na Španěla by znamenal vyhlášení války od asi Konga taky. Nevím úplně v tomhle ohledu, jak to chodí, protože to se mi ještě nestalo. Já jsem tu civilizaci za tolik nehrál, myslím, že jak asi všichni tušíte. A takže Předpokládám ale, že se to tak stane, no a jediné, co tak můžeme asi tak čekat, případně, já nevím, jestli se ještě někde rozšířovat, nebo ono už je to tak nějak zabraný, no, já jsem se soustředil na to, abych jako nějakým způsobem rozvinul tady tu naši, to, co máme a jak si jsem zapomněl, se dal rozšířovat, nebo prostě nebylo tak nějak z čeho a teďka už není jako ani kam, takže teď už to budeme muset zvládnout s tím, co máme a dobít, dobít ostatní. No, takže tak. A teď se tady koukal. Uh, angličan, Viktorka tady, uh, ty kušníky, šest kušníků. <laughs> jako, ano, anglické jednotky jsou historicky známé svými uh, lučišníky s dlouhými luky, ale tohle bude zřejmě nějaká alternativní historie, kde nemají lučišníky, ale mají kušníky s dlouhými kušemi. <laughs> a další kolo. Uvidíme, co z toho bude. Nám za pět kol se postaví skoro všechno, nebo největšina. Nebo ne jedna, dva, tři za, dvě, za tři. za pět kol a jedna věc tady za kolo, tady za dvě kola. Jasně. jasně. Uh, a Německo se staví proti Kongu. Jenže bohužel jako Německo je jo, Německo je taky docela rozvinutý. My jsme jenom zavostalí. My jsme prostě nejzavostalejší tady stát asi. Kompletně. já to přisuzuju prostě Jednak mému zaspání v nějakém vývoji, ale jednak té pozici, kde jsme, protože mně přijde, že já tady mám prostě daleko méně produkce než všichni ostatní. A teď mi přijde, že se mi navíc vyplo. Kde to je? Proč se mi vyplo show yield icons? Teď jsem to nevypínal. Zajímavé, zajímavé. Uh, no. Takže. No, protože mi přijde, že ostatní státy mají daleko víc produkce. No, teda, tohle ne. Tohle nemá skoro žádnou produkci, teda to musíme uznat. Ten není ne, obecně jako žádná moc produkce v těch státech. se sebou nechci nic dělat. Hmm. Zajímavé, zajímavé, zajímavé. bychom teoreticky si třeba mohli naklonit Německo, jo? že budeme vytváří velkou německou říši. <glížději> My bychom mohli si naklonit Německo tím, že třeba dobijeme tady Preslav, no naklonit, možná, možná nakloníme jakoby částečně, protože sice dobijeme městský stát, který oni nesnáší, ale zase na druhou stranu uh, budeme moc blízko nich, takže to asi nebude úplně taky nejlepší nápad. Tak, co jsem to chtěl? Produkce. Tak. Kempuela. Kempuela. Tady co uděláme? Kempuale. Já jsem tady chtěl district, že jo? Eh, jo. Super. Který? <laughs> ah, to jsou, to jsou mý poznámky, to je, to, to, to úplně mám flashbacky ze školy. Já jsem si udělal, jsem si udělal tu poznámku a za týden už se neviděl, co to mělo znamenat, že jo. <laughs> Ach jo, možná jako kterýkoliv. Asi. Ne? District, district. <laughs> Fuck. Uh, Holicide? Že to asi jedno, že jo? Jak tady nejsou žádné jíldy? Jsou tady jíldy? Oni jsou schovaní... To je hloupý. Jak je to schovaný za tou značkou? Ach jo. Dva jídla na každém. Ok. No, já jsem měl asi... Mm, ten pocit a dojem a myšlenku takovou, že tady zřejmě budou jakýkoliv dva distrikty, protože stejně žádný bodů tam nemám a tady bude farma, aby byla spojená s farmou asi. Já fakt teďka nevím, jestli... Jo, počkej, kampus jsme tady chtěli udělat, že jo? Tady jsme chtěli udělat kampus. Uděláme kampus, to se teďka hodí. Uh, OK. Tak, uh, my stavíme tady univerzitu, dobře. Tak my půjdeme sem a tady to podpoříme. Jo, my to ukazuje 50 kol, ale ve výsledku to hodí 37 kol. Čím to je? Víte to někdo? já nějak úplně nemám tušení, čím by to mohlo být takhle. No, tady nic moc jako stavit nemůžeme. Máme tady jedno amenity, což je na prd minus. Můžeme postavit shipyard, což je teda fajn, takže to postavíme. A to ukáže, ukazuje správně, 2626. 26. Tak já už vám nevím. No a náš guru, pane guru. Pane guru, pane guru, kde máme nějakýho... Tady máme Apoštola, poštola chceme poslat semhlec a chceme rozšiřovat víru, že jo. Já můžu, jo, já můžu povýšit. Počkej, když ho povýšíme. medic extra health, OK, tak to ne, teďka. Třeba příště. No a s tebou, Čeče, s tebou asi nikam nemusíme chodit. Ty můžeš, tyhle, ty, ty běž na naše území především. To není, jo, je to naše území, jo. Nebyvalo, ale. A budeš spinkat, ale. Ne, není to naše území, tak jsem měl pravdu. Já říkal, že to je nějaký divný. Jak, to, jak, jak, by to bylo naše území, když to není naše území? Ni. Dobře. Máme 5 z 5 obchodních tras. Máme 95 výhry za kolo. Jo, jo, jo. Kupovat skauta, to je nám k ničemu, spírmena, to je nám k ničemu. Mě jediný, co mě bych chtěl někde vidět, a ono to je asi v jejich encyklopedii, ale škoda, že to není nikde jakoby normálně ukázaný, Jaký je, jaká je posloupnost těch jednotek. Jo? Máme válečníka, rytíře nebo šermíře, máme mušketíra, z něho je pak puškář, jo, jsou tyhle ty field kanony. Co je z kopíníků? jsou halapartníci, nebo pikemeni. No, halapartník, není úplně halapartník, že jo? Pike, Pike, je takový, taký delší kopí. Ne? A pak je z nich co? Co je z nich dál? Mám je pocit, že dlouho nic, že jsou takový plonkový, že se nacházíme pak v industriální éře a furt tam mám halapartníky. Bazuk, možná bazuka tam je. Možná bazuka. Těžko říct, ale to je strašně daleko, tam jako mezi tím nic není. Nemohli z nich udělat třeba grenadíry nebo prostě něco takového. Hmm. Housing, amenities, odsuzují Německo, obchody z Anglii, století páry, Řecko vyhlásilo válku proti Buenos Aires, uh, Německo odsoudilo Řecko a Německo vyhlásilo válku Torontu. No, běžný, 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 čachry machry tady s městskými státama provádí. Hele, tlachtli můžeme, u, amenities, u, tlachtli, to je super, budova, postavíme tlachtli. Tak, a ty pojedeš kamaráde teda do kampusu a bus, to máš, máme 36. Boom, 29, 7 kol, kolik máš ještě? 2, takže uděláme jeden charge a postavíme farmu, ne? Jak jsme tady na tom s populací? Uh, OK, co tady, co tady podporujeme a nepodporujeme? Tady jsem chtěl holy vlastně, OK, šajt. Tak jsem chtěl ještě holy uh, tohle podporujeme. tady bude tři jídla, tady bude dva jídla jedno zlato, no tak otázka, jako co budeme chtít podporovat. A ještě, ještě teda otázka je, dává farma to půl housing, když tam není populace? Asi ne, co? To by nedávalo úplně moc smyslu. Dobře, jak to máme teda? Tři kola ještě v podstatě. Tak, a my tady dáme ještě jedno rozšíření víry. Pro jistotu. A máme tady špiona v Kongu, to bude zajímavý, jestli, jestli sklame, tak... A, tak to bude blbý. A ty šance jsou strašně, strašně nízký. 656 let jako je dobrý, ale to je jenom 58% šance. A, tady jsou tyhle možnosti dvě. To je furt jako takový boostování. Tohle to je odposlouchávací pozice v podstatě, kdy zvyšujeme diplomatickou vizibilitu o jeden rang, což je, upřímně nevím, co to znamená a tohle je je získají zdroje, což je, že špion bude pracovat at two levels higher, dva výš na 24 kol, což znamená co? Což bude mít takové asi větší šance, že jo? Možná, uvidíme, zkusíme to, zkusíme ještě vyboostovat. Tak a s tebou se podíváme semhle tady celý proskoumáme, dobře. Uh, můžeme už nějakýho misionáře? Můžeme misionáře, výborně. Musíme totiž podpořit Amsterdam v zedismu, protože vlivy, vlivy katolíků jsou veliké, a za chvilku nás zase převálcujou. Zajímavé, že tady už není napsáno, za kolik kol to bude. Třeba velký velkýho inženýra, což asi úplně nebude možný tak rychle. <laughs> řecko se stalo cílem vyhlášení války Mohenho Daro, což je? Tlakotl, hele, tlakotl, náš delegát tlakotl. Uh, zjistil, že go odsoudilo Řecko. OK, tak a ty apoštole, hele, to by dáme teda tohle, dobře. Ty kamaráde, půjdeš teda semhle, dobře. Ty kamaráde, to ještě jednou boostneš. 28 kol na 20 kol. To zvyšuje čím dál tím víc, to, to, nebo snižuje ty kola. A zase jsem se nekoukal, já, to vždycky, já vždycky odejdu do Windows, když se to nahrává ta hra, abych nečekal zbytečně na té obrazovce nahrávací, že to nebaví a zapomenu si jako vždy přečíst úplně přesně, co to dělá. A já mám furt pocit, au, au já mám furt pocit, že to je prostě, že to má snižovat o 20%, ale ten nesmysl, aby to teda v tom případě čím dál tím víc. Ach jo. Dvě kola, dvě kola a dvě kola. Budeme mít dostaveno všude možně. Dobře. No. v podstatě dělat moc nemůžeme teďka. Stavaře by to chtěl postavit. Uh, Brazílie odsoudila Řecko. Skýty a co udělá Řecko? Churáci Řekové, takový okay, malý městský stát a všichni to odsuzují. Jasně, co jsme získali? Privatýr, dobře, nechci, mě ta teokracie docela, ale pedla je, ale leda, leda, že bychom ještě něco měli. My teďka docela žijeme v míru, tak tohle to úplně asi nepotřebujeme. E, tohle, co se hodí furt, asi celkem v pohodě, double fate, e, to taky, neutrin, to chci nechat a Medieval Renaissance Unit. 50% discounts na všechny upgrady, protože budeme upgradeovat do budoucna. Tak, ty máš tohle, postav farmu. Jo, a poštole, Zajímavý, že zajímavé, že mi to nepřesunulo. Já, a víte, koukejte, co to dělá, poslední díl nebo dva, co jsem si toho všiml, už několikrát ještě jsem na to neupozornil, což je zajímavý. Hm. Uh, máme takhle znázorněný dosah, že jo? To určuje dosah našeho pohybu, ale já se pohnu a on se prodlouží. A já se pohnu, a on se zase prodlouží, a zase pohnu a zase se prodlouží. A? Já vím, že oni mají dlouhý dosah, že jo? Ale že se to neukáže najednou, jako celý ten dosah, jako vždycky předtím. Se koukněte na ty starší díly. Tam to tak bylo. <laughs> Čenčevik. Uh. Tady taky hodně zaostáváme. Co nám dá tohle? Dva envoje. Uu. co nám dá tohle? Campbell Farms on Grasslands, Plain Hills. Ne? A co nám dalo tohle? Camp Improvements Receive plus jedna production plus jedna food. Camp Improvements. Hmm. Co dělá tohle? Uh, religious tourism effects are half versus civilization. Máme tohle. Jdeme tohle, protože... Oh, wow, Plus science, culture, faith and gold from each city state. You are of. Jsme jeden. Ale myslím, že můžeme být i dva. Protože ten počítač na to moc nehraje asi na této obtížnosti. Um, jo, a já budu potřebovat ale stavět buildry, protože budeme stavět distrikty. Jo, ty šíř víru, kámo šiř, zedismus, nep, zedismus je tou jedinou pravou cestou, škoda, že tam není nějaký vylepšení ve stylu, jak má builder vylepšení, že dostáváte plus dva ještě, jako by akce, takže máme celkem pět těch build akcí a tady jsou jenom jako, že, že tady že se to nepřidá třeba plus ještě dva, abychom měli pět spreadů, plus třináct, fade, kolik my máme na holisajtech plus 12, ok, tak jo, plus 11, plus 11, plus 5, plus 2, to je trapný, plus 11, tak jako my to nemáme úplně tak nejhorší, jsem si říkal, ty krásu, kde to vzali, a my jsme na tom ještě líp. Tady nemá Holy site v tom hlavním městě. Plus 5 tady má. Plus 13 tady má. Může mi někdo říct. Jak ten člověk může mít tolik víry a chrli tolik misionářů a takhle to rozšířit, když nemá vůbec holisajty? A nebo to je jenom to, co vidím? To je jenom to, co vidím, že jo? Já nevidím ty ostatní. Protože tohle vidím jenom díky Amsterdamu, že to je tak blízko. Ne. Protože mi neříkej, že ostatní vlastně nemají holisajty, to byl blbost. Mají? Tak dobře, tak to... 16, ale jsme alianci, takže to vidím kvůli tomu asi. 9. To je Brazílie, to je jasný. Tak počkej, tak Německo třeba. Vidím Německo někde. Německo nemá holisajt. Tak ono to pozná člověk na má holisajt to je holisajt takže to nevidím takže vidím jenom když to vidím počkej jasně no. protože tohle vidím to mám odkrytý, tohle nemám odkrytý ok, dobře a on má holisajt tady a tady má holisajt, dobře tak jo, teď už to dává smysl, já jsem si říkal, že by bylo nějaký divný hodně divný, abychom viděli abychom viděli hodnoty holisajtů i když Jakoby nevidíme ty města Anglie odsoudila Německo. Německo splundrovalo farmu se svým těžkým vozem. Zajímavé. Prosím tě, apoštole, ty spinkej. Ty šíř víru. Ty třeba se pohní. Tak. Tak, produkce zde, zde produkce. Zde by to chtělo taky postavit uh, Medieval Walls už konečně, třeba někdy. Ale asi úplně jako nevidím. Uh, trader by byl fajn. asi dáme tradera. Uh, my potřebujeme kolik potřebujeme na Industrial Zone 13 populaci. to bude docela, ale nebude to zase takový problém asi. Ale amenities máme blbý tady. Ty kráso. 52 kol. Stahuje se to, já nemám buildra, stahuje se to sakra to zlepšování na Vondry. Na Vondry se to stahuje. Jo, jo, jo. Uh, postavíme Forbidden City. Wildcard policy slot, wow. To není špatný vůbec. Ale to mě zablokuje strašně. Mm. úplně nevím, jako jestli to chci teďka udělat. dáme si tradera. my si tradera. Obchodujeme my s Amsterdamem? Asi něco. Tak, zde si dáme commercial asi district. Tady jsem chtěl encampment, ne? Nechtěl jsem tady, tady někde encampment. Uvidíme. Tady si dáme ale commercial, že jo? Plus jedna. Nic jiného v podstatě nechci holisejt. Máme, máme i kampus, máme... Je theater leda bychom mohli dát tady, ale na to moc nehrajeme, takže si tam dáme commercial hub. A nebo postavíme ještě buildra, Buildera postavíme tady, tady bude rychlejc a tady nic úplně aktuálně stavit asi nemusíme. Dobře, takže to uděláme takhle teda. Jasně, tohle tím pádem můžeme deletovat. A zde můžeme postavit temple, což je super. A také to asi postavíme tedy O, oh, možná bychom mohli postavit Forbidden City tady, protože to je vedle města, tady nic nemáme. U-la-la. to by bylo docela rychlé, ale. S tím, že bychom si koupili buildra. Je to drahý, ale koupili bychom ho a rychle to boostnuli, aby nám to když tak nevzali. Dobře, tohle můžeme taky smazat. A já jsem chtěl něco stavit, nechtěl jsem tady něco stavit na tomhle políčku. Nevím. Můžeme kupovat za víru, co můžeme kupovat tu guru asi, ne? Nebo... <hým> misionáře, chci koupit dalšího. Já si nemyslím, že on má za stolik víry. A on bude mít asi docela dost víry si představte, kdybychom <coughs> přeměnili jeho hlavní město. Hmm. My problém je, že my nemůžeme být se všema kámoši už. Musí, se musíme někam rozšířit, což je. A samozřejmě se musíme rozšířit někde, asi spíš na svém kontinentu, protože rozdělovat síly na další kontinenty je nesmysl. My neudržíme tak velkou armádu, abychom měli slušnou obranu u sebe a slušnej, slušný expediční síly na druhém kontinentu. Takže to jako úplně nejde. Uh, Viktorka se nesnáší se všema a nesnáší se i s náma. Což je docela zajímavé. Uh, a protože kdyby třeba... ...Pedro... ...měl zájem... ...jít do války proti Viktori, tak my můžeme. Co ty na to, Péťo? Teď je Pěťa pe, Petříčku. Co ty na to? Ale jak bychom se tam dostávali? Horko těžko, přes Amsterdam. A tady má navíc to jako jejich kušníků. Kolik jich má pro boha? Sedm. Jich bylo šest ještě před chvílí, se množí. Tam jsou kušníci, kušnice. A dělají malá kušněčata. <laughs> okay. Jo, jo, jo. Brazilec je dobrý, no. <laughs> Ta artillerie tady, ty krásno. Jsou kušníci. Tohle teda artilérie, tohle field cannon, to je kušník bývalý. OK. Ten ja, Brazilec má teda ohromnou zemi, ale Birmingham. Jasně. Já myslím, že Brazilec by byl docela spokojený s tím, kdyby... Uh, kdyby... Jsme zautočili na Anglii. Já bych byl spokojený, kdybychom získali Plymouth. Myslím, že se tak vyslovuje Plymouth, ne? Nebo Plymouth? Ne, Plymouth, myslím. Ne, říct. Je tady zajímavý ještě od Anglie. Liverpool. Ale Peťo, počkej, teď ne, teď koukáme. Liverpool. Bristol. Jej problém by byl v tom, že on by byl ještě větší než před, kdy, kdy předtím. Uh, <kým> my bychom museli přesunout všechny naše expediční síly na Plymouth. No, tady na hranice s tím, s s s, s Amsterdamem. Amsterdamem a pak zautočili na Plymouth. Což bychom teoreticky mohli provést hnedka. E, budeme to provádět hnedka? Ten pohyb je nějaký pofidérní, zdá se mi. My. o tebe posuneme. Tebe taky posuneme, ale tebe upgradujeme a tebe posuneme sem. Tak, upgradujeme tě rovnou. Asi jo, proč ne? Tak, proč ne, budeme trácet peníze, že jo? Můžeme si to dovolit. Uh, tebe posuneme. Zkušenou jednotku tam dáme, asi nebudeme tam dávat tu neskušenou do boje. Dobře, dvě bombardy. Uh, dvě bombardy. Dva rytíře tam pošleme asi. Jo, počkej, ne, já nechci vyhlásit válku. Já se tam chci posunout, sakra, to chci se posunout na vlastní poličko. Ach jo, tak se musíme posunout sem. Uh, hmm. dobře. Co budeme mít teda za, za síly? Dva rytíře, dva mušketýry, protože Tenhle ten, nebo tady tohle a tohle, tenhle tady zůstane a dvě bombardy by šlo, to by šlo teoreticky. Těch jednotek za stolik nemáme, tohle budeme moc, to už můžeme na Field Cannon upgradeovat, ale uh, já úplně nechci teďka hrotit, finance budou drahé. ale máme na tu kartu, která nám to zlevňuje. Což je super, teda výhoda. Španělsko obchoduje s Anglií. Cože, moje, což moje říše směřuje k bankrotu, co? Kongo dokončilo ideologii. Hele, my, víte co, my musíme, my musíme... Misionáře. Pod sem, kamaráde. Tohle musíš. Tady to vypadá jak... Tady to vypadá, hele, v klidu si myslím. Máme 8 ku 2, máme 10,5 a 8. Super. Tady máme 15 ku 2. Tady máme taky náskok, ale tohle máš plus 14, my máme jenom plus 8. Ale to nějakou dobu vydrží, hele. Zde Uh, čekej, nechci vás. Zde máme teda jenom plus 4 a on má plus 12 a plus, zde to musíme udržovat. Zde máme co? Zde nemáme vůbec plus 4 a plus 7, hele plus 5, ano plus 5, no, parchant. A my bychom potřebovali zabrat ještě nějakýho velký město. Co bychom zabrali Plymouth? Aby se to docela dobře rozšiřovalo. Ej, podpoříme Zerismus v Amsterdamu. Tak. Je to, že tam nevidíme, když jsme suzerianem? Jo, my... No, počkej. My už nejsme suzerianem. To jsem nějak prošli, hele, tohle z toho oznámení. To mi, to mi, mi poslové zapomněli oznámit, hele. My nejsme suzerian. To znamená, my nemůžeme vstoupit na jejich území. To znamená, kde jsou moje jednotky? Jo, až tady, ono to, ono je to vyhodilo semhle. To je skvělý, takže rytíř mi tady zůstane zablokovaný. Teda, za předpokladu, že uh, nepojedu přes to. Nepojedu přes Brazilce někam, přes moře a tady, což je nesmysl. Tak to mě teďka... Je to kazí plány tady všechno, ach jo. Kdy budeme mít Envoy? No hodně dále. No, peškej, tady budeme mít Envoy 2. Za 8 kol. O no, prkínka. Teďka jsme ztratili Suzerian, teďka. Je zrada tohle, to je zrada! Tohle nebudu tolerovat, takovéhle zrady. Ach jo. Nějak nám to nevychází, ale nějak nám to nevychází. Co? Buenos Aires has been defeated? Počkej, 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 počkej. Buenos Aires. Městský stát, ne? Tady. Pokrovka. Tak, z PBG. Já nemůžu asi někomu jako. Jo, ne, Řecko, my jsme kámoši docela, hele. Asi nemá cenu úplně si. Ne, ještě oni taky nechtějí. Máme docela dobrý vztahy, kámo. Aj, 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 aj. No nic, tak co, tak vybereme tohle, co jsem to tady chtěl. Forbidden city, jak to, že nemůžu? No suitable location. Jak to, že tam není byl location, když jsem vedle města? Hm? Možná to nemůžu stavit na, na tomhle na kopci. Tak to je zrada. To je zrada. Můžeme říct. Já, hele, já nic nedržím teďka za tlačítka, ani za myš. OK. Zajímavé. Zajímavé. <laughs> ah. Builder, tři kola, dobře. Hm. Tak konečně jsem vymyslel nějaký plán, který bychom se zase trošku rozšířili. Jo, získali tady Luxury Resources, kterou ještě nemáme. A tak nějak ještě obklíčili Madrid. Ale ne, ale ne. Proč, že? Proč bychom měli mít nějakou trošku špetku štěstí nebo něčeho? Ne, ne, ne. Není nám přáno, v skutku není, kde máme misionáře. Zde budeme do Plymouthu šířit víru, zedismu, v příštím kole. Takže já vám pro tentokrát musím dělat za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a z našeho let's play a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.